Zdar, vítám tady Zuši Waldorfskou, kteří tady byli na sportovním štu ve Fajne. Sorry, Zuši Waldorf. Pardon, ne, Štura. Štura. Waldorf ne. To není pěkné. Štura nebo Waldorf, kteří tady byli na Štura. Dobře. Kteří tady byli na sportovním dnu a máme tady vítěze badmintonového turnaje Marka a vítěze squashového turnaje Julka. Takže borci, jak to šlo? Dobře. Saj, super, to se mi líbí, rozprovodíme debatu. Čím to, že jsi vyhrál? Umím to hrát. Fakt ti to jako jde, jo? Jako ze srdce to šlo prostě, nohy našlapané, nikdo tě neporazil. No. Ani set? Ani. Ani bod? Ne. Ani bod? Ne. Kecáš? Dost dobré, okej. Okay. Co ty? Baví mě to. Ale 11-8 ve finále, nebylo to úplně zase jednoznačné. Musel si zmáknout trochu. Dobré, no tak to se mi líbí. Makli jste si, to je fajn. Dík, že jste tu byli.